Příběh Filipa Němce z Cizkrajova na Jindřichohradecku před 10 lety oblatil republiku. Tehdy zdravý 8letý chlapec se téměř utopil v bazéně při školní akci. Od té doby měl vážně poškozený mozek a zůstal ochrnutý ve stavu bdělého komatu. Po celou dobu se o něj starala jeho maminka. Filip dnes v Českých Budějovicích ve věku 18 let zemřel. Pláč, vzpomínky a prázdné místo v srdci. S tím se teď vyrovnává Martina Němcová. O svého těžce nemocného syna se starala ve dne v noci celých 10 let. Dnes v noci Filip svůj boj o život prohrál. 16 minut po noci mi zemřel v náručí. Filipova smrt zasáhla všechny, kteří ho znali, příbuzné i přátelé rodiny. Myslím, že se z nás staly kamarádky od té doby a vím, že teď už čekali, že to dopadne prostě špatně, ale stejně je to šok tak, jak tak, samozřejmě. Filip poslední dny života trávil se svojí maminkou v tomto domku na okraji Českých Budějovic, kam se přestěhovali zhruba před rokem. Před 10 lety se na školní výletu málem utopil v bazénu v Jemnici. To, že jedno dítě chybí, zjistili kantoři až při odchodu, když na zemi našli ležet Filipův batoh. Pod vodou zůstal 20 minut. Kantorům soud udělil podmínky. Matka Filipa jim ale jejich nepozornost nikdy neodpustí. Nelze odpustit, bylo to zbytečné. Jako odškodné vysoudila 15 milionů korun, chtěla svého syna jakýmkoliv způsobem vrátit zpět do života. Svěřila ho odborníkům a dokonce uvažovala i o transplantaci kmenových buněk. Pokus ale skončil neúspěchem. Během Filipova života založila i občanské sdružení s jeho jménem. S žádostí o radu se na ní obraceli lidé z celé republiky. I po Filipově smrti chce dál pomáhat rodinám s podobným osudem. Jiří Bičovský, televize Nova. Miloslav Zadí 50. let bývalého Československa. V hlavních rolích uvidíte Ivana Trojana nebo Soňu Norrisovou. Vám přeji krásný večer.